Druhé patro meziříčského zámku Žerotínů patří tvorbě předního českého výtvarníka Adolfa Borna. Expozice je pestrou přehlídkou kreseb a maleb zhotovených různými technikami, od klasické perokresby přes linority a litografie. Akvarely, pastely a grafické listy zobrazují umělcovu tvorbu v období let 1959 až 2014. Návštěvníci si připomenou Bornův nezaměnitelný výtvarný projev a humor. Výstava Svět Adolfa Borna potrvá v zámku Žerotínů do 25. srpna.